Jakube! Ahoj, babi! Naši tě moc pozdravujou a tohle ti posílají. Kde jste byli? A kdo je zas tohle? Prosím, my jsme byli v Číně. A tohle je Lin, jeho rodiče s našima kamaráděj. Ještě jeden. Jakoby nestačili ti dva. On chtěl vidět Jonatána. Nevěří nám, že umí mluvit. Teda, když je jako náš tatínek. A co tvoji rodiče? Musím jim zavolat. Babo, kakao. Babi, my nebudem snídat. Před chvílí jsme obědvali.